OK. Vypadá to, že to bude někde na poli. Zjedu vyměnit boty, tyhle. Tak jdeme do lesa. Hala. To je nějaká prohlubeň. Já nechci plašit, ale myslím, že jsme konečně... Tady je něco. Našli anomálie, které jsme hledali. Čusocky. Čus. Vítáme tě u nových sérií videí. O čem budou tyhle ty série nový, nebo tato nová série? Tak. Možná jste slyšeli název Randonauting. Randonauting? Random Nauting? Možná jste o tom už slyšeli. O čem to je? Tak, je to o tom, že vlastně na základě nějakých souřadnic geometrických, nebo geometrických, to ne geometrických, geografických, jsem úplně dement. Na základě geografických souřadnic ve vašem okolí hledáte různé anomálie, divné místa, divné předměty s pohnutou minulostí, nebo jenom zajímavosti. A nebo bordel jenom nějaký. A nebo nějaký bordel. Je to teda hodně populární, hlavně v Americe. Jo, tady to ještě moc není, tak doufám, že vás to bude bavit. Přesně. Ona, ta aplikace, vznikla někdy v únoru tohohle roku, teprve až. A na YouTube můžete najít spoustu videí, i nebezpečných videí s nebezpečným obsahem. Tak doufám, že dneska to moc nebezpečný nebude. Já si obecně myslím, že tady u nás to nebude tak vyhrocený, jako některý. Jo, jo, nějaký článek o tom, nebo video, jak našli teenageři, nevím, jestli rozčvrtěný tělo. Jo, jo, v kufru nějak. V kufru a... Dneska je krásně, jo, jak můžete vidět, až to Míšu dojímá a my jdeme na to, co nám to najde. Takže jdeme asi do auta, nebo budeme hned tady na tomhle místě hledat? Hele, zkusíme to nejdřív tady, popřípadně někam přejedeme. Tak takhle vypadá ta aplikace. Jo, ona teda je ještě oficiální Randonautica. Randonautica? Jo, Randonautica. Akorát tam teď nefunguje, jo, takže si můžete stáhnout tuhletu alternativní. Nefunguje. Nefunguje. Tak tady si můžete vybrat z několika oblastí, nebo několika, co vám to bude hledat. My si dáme anomálii. Tady si vlastně ten rádius toho hledání, je to teda v metrech, to znamená 1000 metrů kilometr, 3000, 3 kilometry, 5000, 5 kilometrů a 10000, 10 kilometrů. A dáme si třeba... Zkusíme kilometr teď s vámi, se nám to něco najde. Tady si hledáte vlastně ty body, který hledáte, kolik bodů. Dáme si třeba 2. Jo, teď vám to tady na... nějaká seznamka, ne, vyskočí vám nějaký reklamy. Vyskočí vám nějaký reklamy. Protože oni se dají teda vypnout, ale je to placený a my jsme socky, takže to platit nebudeme. A jedeme na to. A teď vám to tady hledá. Je taky možný, že to nic nenajde v tomhle okruhu, jo. Nechceme hodnotit. View map. Pustíme teda tohleto se podívat. Tak a teď vás to spojí na Google mapy. Podíváme se. Ale to je teda pěšky docela daleko. Tak, teď mi zamrznul telefon, protože jsem socka. Počkat, OK, někam nás to navádí a já vůbec nevím kam. Tak to je asi podstatný, teda podstata té aplikace. Jako je to podstata té aplikace? Proč nám to ukazuje, že jsme tady cíl, nebo že jsme... Ne, my jsme tady, jasně, už to chápu. A musíme do nových jiren se podívat. Takže my si popojedeme autem, protože tím směrem stejně jedeme a jdeme na to, jo? Už nám to tady ukazuje. Kudy se máme vydat takhle? Tady jsme my a potřebujeme se dostat sem. Je to někde mezi barákama, tak doufám, že to není nikoho na zahradě. Jdeš můj kamarova, ty šabrat jebaný, abys kapel z rána! No, třeba to bude právě rozřezaný člověk, tam najdem nějakou... Jdeme na to, pojďte s náma. A můžete si mezi tím tipnout, než se tam dostaneme, co na tom prvním místě najdem. Jestli to má nějaká kravina a... Přesně, jestli to bude nějaká hovadina, tak... Nevím, tak ten telefon zázu. A jedeme. Jedeme a doufám, že tam bude něco zajímavého. Vůbec, že barákama pojedeme, to bude podle něco jako... OK.
Počkej. Na to navádí. Ono to přitahuje, na základě čeho to přitahuje ty body? Hele, vůbec nevím, popravdě. Já jsem někde slyšela, že to jako, no to radši jsem budu říkat, spíš to vygooglíme pak ještě teda. Ale... Jo, trochu pogooglíme, ono moc informací o tom není právě, což je zajímavý. Většinou akorát na internetu se řeší ty skandály, že našli něco úplně šíleného. Ale na základě čeho je to vyhledávaný, to nepíšíme. Jakoby ne. Třeba na Wikipedii jsou hlavně informace o tom týpkovi, co to vymyslel. Kdy to vymyslel, ale není tam moc informací o tom právě na základě čeho ty informace sbírá nebo je hledá. A ještě chci říct to, tu věc, že vlastně v Americe se řeší různý skandály, že vlastně na základě té aplikace vás sledovali lidi nějak jako stalkři. Ale hlavně jako by večer, jo, protože hodně lidí to tam dělá třeba večer. A jakoby to, je to nějaký nebezpečný nebo co, brej. Takže jsme na to zvědaví. Takže proto to děláme jenom ve dne a v noci mě nikam takhle nedostaneš někdo. V noci půjdu sám. Ne. To bude... 400 metrů, odpočte doprava. To bude socka na tripu. Ne socky na tripu. To není úplně co. OK. Na zahradu asi k nikomu teď nepůjdeme. Já bych zkusila jít někam blíž k lesům a spíš jako tamhle, protože tady prostě se to může fakt jako být často, že jakoby jo, no. Na zahradě. Nebo... Hele, tak zkusíme přes tu aplikaci vyhledat další nějakou věc. Že první docela fail? První je docela fail. Počkej. Popojedeme si někam dál, ať tady nestojíme nikomu před barákem úplně, jakože před vjezdem. No, stupneme si třeba takhle. No. Zkusíme teda, zase nějaká skurvená seznamka. Zkusíme teda... Dáme 3 kilometry. Zkusíme, ať nám to vybere mezi 5. Něco u silnice. Jo, tady něco vypadá, že by v lese. To vypadá na les. Uděláme se na mapu. Jo, to by mohlo být v lese. OK. Jeďte na jeho západ, potom odpočte doleva. No, jedeme. Tak jedeme na další a to vypadá, že by mohlo být v lese. Takže to vypadá nadějně, když samozřejmě nechci nic zakřiknout. Teď jsme vylezli z auta, protože... Tam se úplně nedá, to je někde v lese. Jo, můžete pokochat krásnýma barvama od přesně. Zimu. Takže zkusíme tentokrát štěstí v lese, no. Náš cíl je vlevo. Náš cíl někde vlevo. No, je docela zima dneska. Ráno, když jsem startoval auto, tak bylo 0 stupňů a musel jsem škrábat okýnka. Ale zase je fakt krásný počasí. Takže jdeme do lesa. Samozřejmě, že GPSka není úplně přesná, jakoby na centimetry. Au. Tady nějaký jabko, ale to fakt nevím, jestli... Ale možná to bude ono, protože tady, kde by se vzalo v lese jabko, jo? Je tady jabko. Tady nějaký taky pěkný, veď? To jsem musel dát někdo relativně nedávno. Ale tamhle je další, takže já se jako nevím. Tady vypadá to jako další jabko. Tady jabka. Takže je zcela možný, že tady mělo být tohle jabko. To by ti přece nemohlo jako ten satelit najít, ne, podle toho. Nebo to je fakt nějaký úplně. Takže ono tady je druhý jabko. Já zkusím ještě tak, podle toho bychom měli jít ještě jako trochu hloub do toho lesa, ale jako ono to není úplně přesný, jo, takže... Tak Míšo, hledej. Hledám, ale vidím jenom houby. A já vidím houby. Ale to je hezký les. No správně podle toho, bychom měli být někde tady by to mělo být. To je nějaký měkký, to doufám, že pode mnou není mrtvolo. To je nějaká prohlubeň, víš co to je. Hala. To je nějaká prohlubeň.
Jdeme kopat? Třeba také najdeme Kazmovo auto, přesně tak. Pokud se pod náma tady někde nenachází nějaká hrobka faraonů, tak jsem z toho docela smutná. No, jako jsem z toho mírně zklamaný zatím, protože jestli to, co jsme měli najít, bylo jabko a druhý jabko asi o 2 metry dál, tak nic moc teda. Jako anomálie, leda, že by to bylo nějaký... To mě napadlo třeba na stromech. Jo, jestli to není na stromě. No, jak se můžeme podívat. Jako takhle. Dneska je hezky, takže i kdybychom se šli jenom projít, tak je to super samozřejmě, jo. Ale jestli to není ještě na stromě, no. Podíváme se. Jako zkoušeli jsme tady rozhrabat na tom místě zem. Jako ona tady je taková prohlubeň, ale počítám, že to nic jako nebude, no. Je to divný, je tady nějaký šutrák. Asi jdeme na další, co? Asi jo, no. Podívej, třeba tady je nějaký průchod do jiné dimenze, úplně bych tomu věřila. Ahoj! Byl jsem hledat anomálie. Ne, byl jsem se vyčůrat. Tak jdeme na další. Roztáčej kolo štěstí. Zkusíme, ještě dáme šance anomálnímu. Dáme zase do 3 kilometrů. Budeme hledat zase 5. Hledáme. OK. Tak co nám to našlo? To je všechno v lidských obydlí. Co je tohleto? Aby to nebylo tohleto, kde hledáme teď? Podíváme se. Ty to je kousek odsud, to je divný, ne? Jako můžeme se na mě podívat, víš? Tak to je minuta chůze, ne? 3 minuty. 3. Tak jdeme na to. Jdeme se podívat na tuhletu, ale jestli nás to tady fejkuje, nebo spíš, jestli nás to špatně navádí, ta aplikace, tak si vymyslíme svojí. Jdeme. Tak teď nám to zahlásilo, že tady někde vpravo by mělo být náš cíl. Jo. No, tak my to jdeme zkusit teda. No, co to nevidím. Tady by mělo něco být. Tak nevím, jestli to není jenom místo. Každopádně v okruhu, kam já dohlédnu, není žádný podobný místo. Tady jsou všude listnatý stromy. Mm. A tady, kde stojíme, jsou... jsou jihlečnany. Jsou borovice. A jsou pokrytý břečťanem stejně jako tady ta zem, což je hrozně divný. Ale podle tohohle stojíme tady na místě. Jo. Stojíme uprostřed tady toho. Uprostřed všeho. Jako, tamhle zase nad náma hnízdo je opleč. Počkej, já bych to chtěla ukázat nějak, aby tam bylo fakt vidět, jak strašně je to divný. Když ono to je vidět tady, vidíte tu hranici? Tady je jenom takovýhle plácek. Few inches later. Tady je něco. Bordel. Prasata. Know your fucking place, trash. Nemyslím ty zvířátka, ale že by nás chtěl ráno upozornit na to, že lidi jsou prasata a dělají vlastně bordel. To by se mu celkem povedlo. Tohle, ale to vůbec není jako to, protože je fakt, že jsem viděla, že kolikrát našli prostě taky takhle jako harampání. Podle mě to je ten záměr, Diego. Přesně. Uklidit lesy. Což byste měli všichni, měli bychom všichni. No nic, no, tak zkusíme asi další. Jdeme přijet úplně na jiné místo. Zase. Jo, a možná zkusíme něco jiného než tu anomálii. Jo. Tak zatím čus.
Čus. Tak jsme dorazili na další místo. Jo. Vypadá to, že to bude někde na poli, tentokrát ne v lese, takže už by to chtělo něco najít. No, ale jsem zvedala, jak budeme hledat v tom poli teda, když není posekaný. No, nebo jako je z části. To nejde, ale je tam takový bahno, že nevím, jestli vůbec půjdeme hledat. Nemám tady žádný holínky, gumáky, pohory a nic takového. Ale jako jdeme to odčíhnout. Jsme vlastně neřekli, že jsme ale teď nedali hledat anomálii, ale což je to bylo? Myslím, že ten Void. Nevím, jak je, nevíme furt, jak je v tom rozdíl teda úplně, ale, no. Ale nějaký rozdíl v tom bude. Vle, tady jsou další jabka, Míšu. Co nám to chce sakra říct? Dobře, tak to je potrava pro zvířátka tady, jo. Ale je tady nějaká bůda? Podle mě to je tady ten jeden klas, co tady stojí takhle sám. Jo, no. Podle mě, bychom si měli podívat z hora, podle mě tady jsou nějaký kruhy v obilí. Jo, no, je možný, že tady jsou kruhy v obilí. Stojíme v tom a vůbec to nevidíme, že vlastně. Přesně. Je to jak na té planině Nazca, kde jsou vidět ty obrace ze zhora. Že třeba přitahuje tady nějaký spadlej vítejctej. Ale jako nevím, no. Jediný, co vím, že mi je zima na nohy. Asi se jdu vyměnit boty, tyjo. Tak ale já už chci konečně něco najít. Co mi k tomu řekneš? Nevím, je mi zima. Nějak to nevyšlo. No, teď se dáváme krátkou pauzu. Protože Degově zvolu vždycky. Protože nebačku docela. Ještě před odjezdem mi Dego píše, hlavně si nesmím vzít ty dírkovaný boty, jako jsem si vzal minule na houby, kdy mu úplně promokly boty a musel... Mám úplně mokrý, jestli vidíte ty špičky, mám úplně mokrý. Mokrý ty. Ještě se tím chlup vzal ve sáku. Hele, já si ty boty dám někam k tobě tady. Co? Jo. Takže já nechci plašit, ale myslím, že jsme konečně našli anomálii, kterou jsme hledali. Anomálie pochází z Číny nebo z Vietnamu. No, ale je to pěkně na nic, protože ta anomálie stála asi 250 korun. To se na to nemám chuť teda teď vůbec. Takže to nebylo zdarma. Tam, kde to začalo... Tam to taky končí. Tam to taky končí. No, těžko říct, jestli tohle to byl první a poslední, nebo jestli v tom budeme pokračovat. Možná tomu ještě dáme nějakou šanci jednou třeba. Jako jo, ale... Osobně bych řekl, že prostě v Čechách ta aplikace není, nebo ty body, který to má hledat, nejsou takový, jaký by měly být. Asi ano. A je to tím, že tady to prostě nehraje ještě tolik lidí a není to tak známý. Jako ještě tomu nějakou šanci dáme. Možná někde na nějakým zajímavějším místě. Jsme teď zkoušeli jako v okolí, takhle jako kde se pohybujeme běžně, kde bydlíme. Jo. Možná někde v horách by to třeba bylo zajímavý. Přesně. Takže nezapomeňte nás lajkovat. Odebírat, sdílet, přesně tak. Odebírat a pokud právě obědváte, tak dobrou chuť. Dobrou chuť.